Máme nějaký stlačený to logo, viď? To normálně takhle není. Normálně je to, jak to má Michal na bubnu. To nevadí. Tak, teď si dáme trošku pomalejší písničku. Když dovolíte, tak je trošku smutnější, ale máme ji moc rádi. Teď jsme ji hráli i u pana Krause a jmenuje se Druhý břeh a je to vzpomínka na všechny, kteří nemůžou být mezi námi. Celou tu víru, co z domě schová.